Yoga pro vaše zdraví. V kolika letech jste začala s jogou? Asi tak ve 40. A co vás k tomu vlastně přivedlo? Protože jsem se pořád ptala, proč tu jsem a proč to tak je a proč to tak není. A vždycky jsem šla tou nesprávnou cestou. Takže ta nesprávná cesta mě vždycky dovedla do něčeho, kde mi bylo ještě víc smutno. A pořád jsem hledala tu pravdu. Já neříkám, že bych úplně všechno našla, ale stále pořád jako je to v té józe. Takže tam jsem našla, že musím dál pořád se učit. Je to na celý život. Mm-hmm. Takže vlastně yoga je váš zachránce, ne? Ano, ano. Vy jste měla takzvané vyhoření. Ano, ano. A najednou vás osvítila yoga. Z ničeho nic, nebo jak k tomu došlo? No tak úplně jako ne přímo yoga, já jsem začala čikunkem, čínské cvičení, čikunk mě pomohl mistr Luka. Já jsem poslouchala jeho relaxe, on měl v Českém rozhlase v roce 94 a velice mě to oslovilo. A říkala jsem si, to je ono, to je to, co bych potřebovala. Byla tam taková tichá, klidná hudba a on mluvil velmi hezky, tichým, klidným hlasem. A bylo to velmi zajímavé. A jednoho dne řekl, že otvírá v Řetězové ulici, kde tam se bude cvičit čikung. Je tam zároveň s tai chi, že to měl spojený, tai chi, čikung. A kdo chce, že může přijít. No tak jsem tam přišla do té Řetězové ulici, myslím, že to bylo číslo 1, bylo to velmi krásné. Cvičilo se v takovým, vypadalo to jako sklípek. A on nám tam moc nemluvil, jenom ukazoval, co, jak máme cvičit, nic se nesmělo zapisovat, to bylo tajné. Já jsem vlastně byla ještě jeho tajný žák. Voněly tam tyčinky, santalové dřevo. No a bylo takový jednoduchý cvičení, jako záklon na nádech a výdech. A když jsem ho tam tačila, tak jsem se cítila velmi krásně. Byl to tříměsíční kurz, trval 3 měsíce jenom, ale pro mě to bylo jako celý život. Takže vlastně tam to byl váš první, to bylo vaše první setkání s něčím novým. Ano. Ano, takže potom na to navázalo yoga. Tak to mě velmi pomohlo, protože pak jsem si uvědomovala, proč vlastně kouříš. Když jsem jak jela tramvaj, tak jsem si říkala v duchu, jako to pomohlo, že mi to očistilo tu mysl, to cvičení. To nebylo jenom cvičení, že to pomáhalo čistit mysl. A já jsem si uvědomovala své činy. A tak jsem to rozebírala v sobě. Proč kouříš? Podívej se, jak smrtíš. Jako je to tak nepříjemné. A proč to děláš? Vlastně taková cigareta ti řídí život. Jako cigareta, takový nějaký vajír nacpaný tabákem, řídí tvůj mozek. Jako, jo. A já jsem se najednou uvědomila, že jsem se ocitla v nějaký pasti. Mm. A to stejné vlastně i s jíst maso, ano, ne? Takže ano, to vlastně jsi taky řekla, to jídlo mi nedělá odvíra. Dobře, takže to přestanu prostě jíst. A vůbec vám nevadí, když přijdete do restaurace, tam všichni jedí, a vy si klidně dáte jenom teplou vodu. Převaženou vodu, protože vlastně vám záleží na samotné sobě, takže děláte jenom to, co vám dělá dobře. Nemůžete čekat na ostatní, to nejde. Protože plno lidí to vůbec v té době to nechápalo, jako ty si přestala kouřit, to nedělejš, jaký budeš mít problémy, nabereš hodně kilo. A to jako už jako odrazovali, jako jsem byla asi i ten nekuřák. A já jsem přesto jednala za sebe, takže ráno už ty 3 hodiny jsem vstávala otočená směrem na východ, vychází slunce a už jsem začala cvičit. A vlastně dneska už je to 19 let, takže 19 let tu krátkou sestavou, kterou mě naučil můj mistr Luka, tak tu cvičím po celých těch 19 roků. Akorát tam přibyly další
další cvičení, protože to nestačilo, protože mám ráda pohyb, ten pohyb se více ve mně začal probouzet, takže v tom přibyly další a další a další cvičení a meditace a různí učitelé. Jo, takže jako než bych zapomínala na něj, ale dál pořád cvičím. Mm-hmm. Ale víte, co je zajímavé, jak najednou všude se vytvořily nová jogová centra, nové dům jógy a já nevím, na každém rohu najednou člověk vidí nové jógy, jogínové domy. Co tomu říkáte, tomu velkému boomu? Tomu, vlastně je to teďka to strašně populární yoga. Je to ohromné, no tak jako v té době, když já jsem začínala, tak to prostě bylo velmi málo. To pamatuju si, že nebyly ani obchody, ty kameny a různý ty tyčinky, to prostě on tam už měl a to mě taky oslovilo, že jo, tam taková ta ezotérie, různý oblečení tam bylo. No prostě takový příjemný, krásný prostředí. To mě tak oslovilo, že tohle to všechno, co to byly ty náhražky, víte, tak časem jsem si uvědomila, že vlastně se člověk krmí něčím, co jenom, to je taková ta chvilková iluze, aby tam ten klid měl. A vlastně to mě stejně klid neudělá, protože ta cigareta, ta je návyková, takže je tam vlastně ta droga, tak se to stupňuje akorát. Takže vy teďka vlastně cvičíte jógu, vy jste lektorka jógy v domě jógy a myslím si, že jste asi měla spoustu žáků, takže doufám, že i dnes najdete nové své příznivce a lidi, kteří k vám rádi na jógu přijdou.